Vsetín má od 26. června náměstí Jarmily Šulákové. Město ho pojmenovalo po své ikonické folklorní zpěvačce a osobnosti, která valašský folklor proslavila díky své jedinečné interpretaci. Slavnostní otevření náměstí doprovodila muzika Mirka Urubka. Písničky Jarmily Šulákové připomněla Klára Blašková a dcera zpěvačky Zuzana. Já jsem šťastná za mamku, protože vlastně my jsme tam bývali, přímo na tom místě jsme měli barák a mamka měla obchod ob galerii, kde prodávala gramodesky, takže vrátila se domů, ta mamka moja vlastně. Dcera Jarmily Šulákové vzpomíná na dětství a prodejnu gramodesek, kde maminka pracovala velmi ráda. Aktuálně Zuzana pokračuje tam, kde její maminka zanechala také svou nesmazatelnou stopu. To, když si získala srdce tisíců fanoušků na koncertech a festivalech s kapelou Fleret. Ze začátku to bylo takové, člověk měl ostych a obavy, co ti lidi na to řeknou, ale když potom poprvé vlastně člověk vylezl před lidi a lidi se usmívali a měli radost, tak to bylo fajn. Jako, mám radost toho, že můžu vlastně zpívat její písničky a že to pokračuje dál, že se to nezastavilo. A chlapi jsou rádi také, myslím. Zvláštností kariéry velké folklorní hvězdy a národní umělkyně byl její vztah ke slávě a různým oceněním. Já si myslím, že se jí to opravdu tak mimo děk stalo, že ona nikdy nebyla s nosem na vrch, jak se říká. To šlo mimo ní, tady ta sláva, polní tráva, jak se říká. A možná proto ti lidi ji tak milovali furt a měli ji rádi a ona prostě nezakládala na tom svoju kariéru. Ona milovala, když mohla před lidi vylézt a zpívat. A to bylo prvořadé pro ni, si myslím. S nápadem uctít zpěvačku pojmenováním vsetínského veřejného prostranství přišlo nejen vedení radnice, ale také místní občané a svou žádost připojila i obec spisovatelů. Náměstí Valašské královny matky se tak v budoucnu možná i dočká různých muzikantských vystoupení, kdy místo pojmenované po velké zpěvačce dají koncertům to správné kouzlo.